pani riaditeľka, excelencie, dámy a páni. Po tom, čo traja českí básnici tak pôsobivo zahrali, tak možno by sa mohlo očakávať, že nejakí traja slovenskí básnici aspoň zaspievajú. A sa to snať pri tom bohatom programe aj niekedy stane. Ale trošku vážnejšie je pre mňa veľkou cťou, že môžem byť pri otvorení 19. ročníka Medzinárodného knižného veľtrhu Sviet knihy 2013. O to viac, že Slovensko je čestným hosťom a máme z tejto pozície možnosť veľkorysejšie prezentovať našu národnú literatúru a knižnú kultúru. Nie je to náhoda, že Slovensko je čestným hosťom práve v tomto roku. Má to aj svoj symbolický význam, viacero významov, ktoré sa viažú predovšetkým k dôležitým jubileám, výročiam, ktoré si pripomíname v tomto roku. Milí kolegové, vážení přátelé a hosté této události, přiznávám, že tato výstava dělá obzvláštní radost. Neboť už jsem přece jenom starší pán a jak jsem si vypočetl, nebude-li mi, což neočekávám, jednou 111 let, tak budu přes většinu mého života vždy věrným československým občanem. Prostě patřím té generaci, pro které Slovensko je dneska, ano, nejbližší země, ale není zahraničí, abych tak řekl. Pořád to je něco mnohem víc a mnohem bližšího, ať je to neskutečný zázrak Bardejova, nebo spíš tato jedinečná krajina v celé Evropě, Vysoké Tatry, všechny ty krásy, i Čučoretky, a Bratislava. Prostě Slovensko je pro mě pořád ještě, ano, vlastně. Vážení přátelé, já tady na tomto místě se nechystám říct nějakou analýzu knižního trhu, na to asi tady není dost prostoru, ale srdečně chci přivítat hlavně všechny čtenáře a milovníky knih, protože jsou to právě oni, kteří nás drží nad vodou a díky nimž naše práce má smysl. Pak tady chci také přivítat všechny zahraniční návštěvníky, hosty a vystavovatele a děkuji jim za to, že Praha je pro ně dost zajímavým místem na to, aby zde prezentovali své umění a svou knižní kulturu a doufám, že tomu tak bude i do budoucnosti. No a samozřejmě, jak už tady bylo mnohokrát řečeno, zvláštní přivítání patří Slovensku jako hlavnímu hostu veletrhu. Slovensko k nám může přinést jednu velmi vzácnou zkušenost, že totiž daň z přidané hodnoty nemusí jen růst, ale může také klesat. A já jsem se... A moc rád jsem se také dověděl, že na Slovensku už přišli na to, že na knihu nelze pohlížet jako na jakékoliv zboží. Doufám, že i tato myšlenka se do Čech časem dostane. Přesto si myslím, že ani na Slovensku ještě ta daň z přidané hodnoty neklesla dost. Jsem přesvědčený, že politické reprezentace obou našich zemí, pokud chtějí zachovat bohatou knižní kulturu a pokud chtějí zachovat bohaté slovesné umění psané v národním jazyce, by měli přistoupit k odvážnému kroku a knihy od daně z přidané hodnoty úplně osvobodit. Věřím, že taková budoucnost nás snad někdy čeká. Úlohou je poděkovat na tomto místě všem, kdo se podíleli na přípravě letošního veletrhu a festivalu Svět knihy. Podpořili jej finančně, pracovně, ale i morálně. A díky tomu se zde můžeme setkat již po 19. abychom upozornili na tvorbu autorů, ilustrátorů, na nelehkou práci překladatelů, nabídku nakladatelů a dalších subjektů knižního obchodu. Přeji slovenským kolegům mnoho úspěchů a jsem ráda, že program festivalu zaznívá krásnou slovenštinou. A věřím, že si čtenáři najdou ještě širší cestu ke slovenským autorům, píšícím pro dospělé i pro děti.